pomalej. Jinak to bude jak v rychlíku. Ale to nejmáčknout. No, když to zmáčneš, tak to vypneš, to nahrávání. Už je to vyfocený. To je, furt natáčíš, Paťo. To není vyfocený, to furt natáčíš, dokud nezmáčneš ten to tlačítko. To je to. A já tě, až jsem si znovu, až se to vyfotil. No tak potom to musíš, to nejsou je fotky a kamera, jako natáčecí. Takže když to vypneš a dáš, nastavíš si tam to zelený, tak budeš zase si moc fotit. To se jenom musíš vždycky přehodit. Vypni to a dej si tam zelený. Ale tam potřebu dát to. Tak už to máš vypnutý, nebo to tam svítí červeně. Nejde se vyfotit. Teďka nejde focení, protože teďka natáčíš, takže to musíš vypnout a potom si to přehodit na to focení, Paťo.